Čauky mělky nazdar lidi, vítám vás u Petu hry Resident Evil 2 a v následujících 20 minutách, nějak tak řekněme, konečně narazíme na Advong, sláva, konečně. Sice by to bývalo mohlo být dřív, ne až tu tej, šestý části. A říkám, chci to prostě v klídečku nějak pomalu dokopat. A konec kopání, aby jsme zase nedošli v uvíkám. Víte, jak to včera dopadlo, skončili jsme buví, kde je pomalu v porodnici, ježišmarja, a říkám, kdyby měl člověk přemýšlet nad tím, co řekne, a co na to lidi, ježišmarja, to by potom v životě neřekl nic, on prostě by pořád jenom mlčel. Jako, ať řeknu, co řeknu, je to stejně bez tak, je mi to prostě zkrátka jedno. Člověk se potřebuje pobavit, ať je co chce, my jsme tady, to je jedno. Zdravíčko, opouštíme vaši milou společnost, ale my přece teďko jakože asi nejspíš hledáme přece Claire. Tak typa je ta Ada Wong. Říká v nejbližších minutách by to fakt mělo už snad být. Hrabání v krabici, klasika furt dokola. Říkám, že si to musím krapet zase těch hodinek posledních pár už. A klidně pásnu nějakou kravinu, říkám, ať se odpoutám od toho, že za pár hodin musím jít do práce zase. Jaký pas zase, ježišmarja. Teď jsem furt doma, tak mi to nemůže vadit. Ale dělání chleba je celkem v pohodě, bych řekla. To nemá totiž tak mít ty blbý záhyby jako houska. Tady vás ještě budu zasvěcovat do nějaký pekařský teorie, nebo co, či co. Jo, to mám v plánu, až úplně prostě se vyučím udělat jakousi sérii. Pekeme s inou devno, to teda bude lesos. Já vím, teď je zase někdo v málem ukamenoval a já říkám, pak ne teď, pokud se pána Ježíška. Proč Ježíška? Ježišmarja. No, a během tohoto takhle pěkně odpráskla jsem. Říkám, no to vypadá, jako bych to snad tady nedělala já, jako bych snad jako koukala na něčí video a takhle komentovala. Ne, prosím vás, to tak jenom vypadá, jenom prostě mi to pálí, prostě mi to jde. I když mluvím úplně o něčem jiným, aby jsme se říkám, prostě uvolnili, prostě člověk se musí uvolnit. A roztočit to ve velkým, jak se říká. Nebo jak to říkám já. Dneska po ránu nějakou větu. Prej, buvískem si to uhnala. Když je to do nebe bolající, co si to tahají do té chalupy. Jo, téma dnešního dne, ne kdy, ale s kým, pozor, pozor. Jo, vy co jste viděli minulou část, víte o co, ne? Hlavně, že jsem říkala, buď o té lásky a netahej to zase do toho videa, ty... porodní bábo nebo co. To je jako v tom filmu Agent v sukni. Prej, jsi přece porodní bába, pak bába? Prej, co to děláš? Prej, ječím, to mě uklidňuje. A teď si všechny zaječíme. A pak co to děláte? To je kuře, teda to je dítě, ne kuře. Prej, pomastek, pomastek, ještě brambory. Jo, pomastek, prej, aspoň na krajíček, lžíce. Ale jenom na krajíček. Jo, říkám. Já jsem expertka na vyčmuchání orientace, jak si celebrit, to vyčmuchám taky, to už svedu od 7 let. Pak svedu vyčmuchat ještě, kdo je žid, no. A pak ještě do třetice bych si mohla přidat takový titul, že svedu vám předpovědi, kdy porodíte, pozor na to. Já říkám, ty propošte šílený. Já říkám, ono to fakticky říkám, ví toto, května prostě, a ještě 11, ještě ve 14.55, já vím, že už je zase popaku, zase to sem tam, a já říkám, kdybych měla přemýšlet nad tím, co řeknu, a na nějakou jakousi reakcí někoho, no tak by to bylo všem. Co je? Já se ho se proměnil, a proč jsme tam teda lezli do krvila, wow. Jako dobrý motion capture, teda facial animation. Tak pojď za mnou, já si tady stoupnu nějak. Já jsem se ani nic neuvědomila, co se děje. Říkám, ať neřeším nějaký kraviny zítra, to bych taky mohla spálit chleba. Takhle, už se vidím, stojím u té pece, přemýšlím bůh ví na čin. A pak, tady něco smrdí. A pak, ty vogo chleba!
a pak já jsem kravka. A pak, na co si sakra myslí? A pak, no, to snad ani radši nechtějte vědět. A není to tak hrozný, jak si možná myslíte. Protože když se říká, že ani to nechtějte vědět, tak to zní jak nějaký, já nevím co, nějaký erotický film, nebo bůh ví co prostě. Tak takhle ne. A já říkám, do té doby nepadne žádný slovo, už ani v tom nebudu šťourat, už jsem tam šťoura, už až dost. Já si myslím, že už tady můžete ze mě taky akorát porodit prostě. Už je to až. Ha, to bylo congratulations, jo, gratulujeme. Já říkám, jestli, no tak je to nějaký divný. To se mi někdy nestává, aby se někdo narodil přesně a já ještě, abych to uměl předpovědět. To tu ještě nebylo. No tak ano, předpovídám, že za dveřma Ada Wong mají vědecké schopnosti, jak pa se ukážou teď. Celá téměř nulově. Ale většinou někdy mám nějaký vědecké schopnosti. Že já třeba počítal si, že mi v úterý prostě mistrová zavolá, že se jde na věc. Říkám, kdybyste, taková menší rada, kdybyste byl v jakékoliv situaci, tak si prostě vždycky na tom i na tom negativním musíte najít něco pozitivního, abyste se tam těšili, i když se vám tam nechce. Já se tam třeba nakonec vlastně těším. I když asi bude vedro, tak jako... Nehorší je, že nevím nějak dlouho. A pak jaký paná dlouho? A pak si kolikrát vždycky říkám, už si ty praxe zvládla kolikrát? No ani sama nevím kolikrát, tak to zvládneš i teď. Nebo takový to, jenom jsem měla vlažit, mě se udělalo jakože nějak blbě. A pak, madam, my si tady musíme něco ujasnit. A teďko už vidíme, kam máme jít. Jestli mi blbě psychicky nebo fyzicky. A mě bylo blbě jenom psychicky, že to nejspíš, že se špatně dopadne. A ne fyzicky. Já říkám, kdyby ti bylo blbě doopravdy, tak už tady jdeš a řekneš, že je ti blbě prostě. No. A nebudeš tady dělat, já nevím co okolo. Já říkám, já nevím ani co dělám. Já jdu úplně automaticky a prostě mluvím prostě okolo. Já říkám, proč to brát na těžkou váhu, kdy o nic nejde. Jako jsem říkal, nám jde jenom o ten konec. Ado, kde jsi sakra? No, a pak jsem asi říkal, no to vidíš, a to si chtěl jít domů. To by se taky takhle nepobavila. To mě se jednoho krásného rána, ironicky, udělal úplně tak blbě prostě na těch praxních. Že já myslela, že je po mně prostě, mě se udělal už blbě v tom autobuse a říkám, tyjo, ještě tolik zastávě, tak a mě blivno. A nakonec mi bylo zase v pohodě. Teda, že jsem byl v pohodě, že už mi bylo zase dobře. Jo. Fakt jsem nemohla zaručit, že to zase nebudu mít. A už o tom zase naštěstí nebylo. Jo, dokud nebude 11. květen, tak to nebudu chtít zjišťovat, jestli se to náhodou pak nestalo. A pak mi tam ještě nevím, co napíšou. Ve 14.55, 11. května. A pak, proč je to datum stejně, jak moje datum narození? No, protože to fakt vyšlo, tak jsem se trefila. A říkám takový to, když si to má člověk představit, že to prostě takhle trefí prostě, ale teoreticky to jakože fakt vychází prostě. Podle mých propočtů. Jinak by asi už nedělala turné 1. června, ne? Přece. Kdyby to... Takže to nejde od toho 31. musí být. Takže jo, a kde je zase ta Ada? Jo, dvě věci, co tady řeším. Ada je ta druhá věc. A tam tu první už neřeším, teď už řeším jenom Adu. A tam toho chuje Bertoučo, co tam je, má se nějak proměnit, něco z ní má vylíst. To teď zase to má, tady furt čekám a hledám Adu Wong. Mohla by si přestat říkat jméno Ada Wong. To je tady pořád Ada Wong a nic jiného. A nebo jenom tohle z toho. Pre a z nevinného narození nového videa. Co se zase tak ideální pro přírodě. A pak vypni to. Prej, nic se neděje, zpíváme dál. A pak můj bože, ona čůrá, pak praskají voda, tak idiotská naprosto věc v takové moderné rodince. Jediná vtipná věc, co mi tam nějak tak něco to uvízlo v hlavě. A jinak mi to připadá naprosto hrozně suchý. Jako to jen si kytky, těch už taky mám až. Jsou sušený? To přemýšlím, jestli jsou sušený kytky. A jsou nějaký léky nebo co? No. Proč mi tam svítí to světlo tak blbě?
Jo, ať to mám rychle udělat, ještě mám v plánu pési housky dneska. Jo, prostě, věci okolo. Co s tou hrou nesouvisí. Tady jsme řekli a nic se tady moc neděje. Víte, jako vidíte, co dělám, takže to můžete hrát pojišce podle mě a i nemusíte slyšet, že to dělám. Proč bych to ještě říkal, když to vidíte, ne? Taky logika. Říkám, nám jde hlavně o to, se nějak odpíhnout tím způsobem, že narazíme na Advong. My na ní nenarazíme. Já nevím, jak by, ale mě to ty všechny věci okolo připadly pomalu zbytečně. A nějak jsem se, jo, to byla šnůra, prdlej zbyt, to byly nějaký kabely. No, takže teď jsme to tady zavřeli, teď už jako budeme nejspíš nějak být bezpečný. Počkejte, jdeme do podzem. Tady už musí být někde ta devo, tady už prostě musí být. Musí tady být přesně v tom podzemí. A tam právě v tom podzemí je ta Shelly taky. Na druhé straně, Sklér. A jak se tam právě skonává ten Irons. Jeden pes. Prej, to jsi ještě pořád tam. Prej, aby ne, když se ten blbej čokl odsud nehne, a pak neříkej mu blbej. A pak je pes, a pak strejdu, dej toho psa pryč. Jo, vás už mám vychytaný. Starý známý zeničky. Jo, tam vyskakovali z okna psy a tady zase havrany. Ní, ale havrany neskáčou. Já jsem na tom zdraví úplně jak zelený jabko. Prostě, že to mám na zelený. Já něco slyším. Jsem se to ke mně neblíží ze zádu. Aha! Já nevím, musela zajíst. Jak to tam na mě vybavilo. A ještě dva. Já viděla jenom nějakou kouli. A už jsem hnala zpátky. Jako co to je? To bude ten laskavec. Jak se tam kolikrát vždycky s tím se hnebo nějakým vesterům motá, když prostě znamení pustoty. A jo, to máš tam prostě ty, v těch mazlíčkách a skavě, to je tvoje. Ne, to budou průzkumní psi. Já, psi zachranáři. Jo, to víš, tady zase bled půl, krvavý bazének. Jo, krvavý bazének nalezen, kdo ho tady najde. Cože, a? No, tak nic, tam nemůžu. A tady v tom vězení musí být ten Bertolucci. Hele, aspoň víme, o co jde, už se zase můžeme nějak vrátit do děje a přestaneme dvokolo. Aspoň do nějaký doby určitě. A ne do nějaký doby jako v tutom videu, do nějaký doby jako pár týdnů spíš. Tak dobrý, budete mít klid a já budu mít od toho taky klid, protože já si někdy s tím svým vrtáním bukví ve všem možným, taky lezu na nervy. A tak si říkám, proč nemůžeš poslouchat prostě Taylor Swift? To by si nic nevyhrabala, kdyby si hrabala bukví kde? No jo, když taky zpívá jenom o chujským propínacím svetříku, o čem pak může být takovej Texasy. Jo, koupila jsem si tady nějaký propínací svetřík, velmi malej, tak jsem ho chtěla vrátit a oni mi chtěli za to vrátit peníze. Asi takhle nejspíš. To je tak nudný text úplně. Ne, že bych to si to poušel, mě už stačí to, jak je to hrozně pomalý a horší než na začátku ty její country tento nonce. Jo, co tady řešíme? Bulvár. Ano. To by mělo být spíš, jo, bulvární plátky. To není fakt Resident Evil. Jo, asi takhle, jak jsou ty, takový ty názvy, Batis, něco. Jo, asi takhle, Resident Evil 2, Batis, sakra, jak jsou bulvární plátky. Já nevím, no nějak takhle, že jsou to bulvární plátky, ale. 36, jo? Up. Up, ha. To je na 40, to je vždycky tam 36. 70? No. What? Tak takhle. Já ani nevím, jak jsem to udělal, jenom vím, že se mi to prostě povedlo. Zase mapa. No tak si políbí zadek laskavě nějaká mapa. Ale už jsme v podzemí. Dobrý vědět. Docela by mě zajímalo, jestli ta Annette Birkinová bude v té hře nebo ne? Zase něco chybí. No, kartu nemáme, bohužel.
parkoviště. A Davong? Jo, Davong. Jo, zahrajeme si hru. Najdi a Davong. Ne, jako jsou v robotách. Jo, to byla taková ta hra na tom. Takže takový dvojice v těch bonusech. Wow. Hohoho, je to tady. Ženská v červených šatech, jo. Představuji vám Adubong, naši hlavní mrchu. Ona je to nějaká reportérka, co hledá ty informace. Za to se omlouvá. Jo, viděla jsem uniformu, tak jsem myslel, že jsi další zombík, jo, takže jasně. To jsem se zrovna chtěla říct, doj si, a on to ještě stačil říct, než jsem se nadechla. Ada. And what are you doing here? A co tady děláš, jo, je sakra. I'm looking for some guy named Ben. Jo, hledám nějakého chlapa, jasně, ber to. Scoop, co je scoop? Vzorek. Only there's a wrecked car barring the entrance. I've been trying to find another way. Já nevím, ale já jsem myslela, že ty šaty měla mít asi další. Ježišmarja, neřeš to, buď ráda, že už jsi narazila na Adubong. A teď já si mám pomoct. Jo, když budeme pracovat společně, jasně. Já give me a hand. Jako asi, jo, give me your hand. Ne, že jí má podat ruku a že jí má pomoct, nepřekládat do slova. Já takhle co ti budu podávat co ruku a ty mi ještě tak utrhneš celou haxnu. Pritlačíme a nekupeme do auta. Já ti vytlačím hovno ze zadku, ty gaunere. Aha, oni tady byly dveře. Jo, konečně už to začíná být more interesting. Už tady nebudeme tlachat jenom... Ada, wait! Tado, počkej! Co toto? To je nějaký divný, že jenom tak odběhla. Je to tam byl v té knize, že Ada zmizní. No. To je nějaká past. To je nějaká past. Ale zase chápete to, jak sakr to? Ona je asi duchovka nebo co? Jasně, samý záhady. Zbudunda z různých jiných her, že když takhle někdo zmizí, musí být zákonitě duch. Jako kočka v černém kocourovi, kdybychom to teda mohli dohrát, tak byste to teda určitě viděli. Říkám to tak mimochodem. Jo, tak tady někdo bude v těch celách ten Bertolucci. Ty o těch kytek, já už mám plný zuby, normálně. Ale beru je. Však kdo ví, možná najdeme nějaká chvíle, kde je fakt budeme potřebovat. A pak bychom si říkali sakra, že jsme blbci nesebrali, když jsme tam měli tolik a tolik možností. Ho! Proč ta hudba? Tady mě tady úplně ničí, prosím. No, nech mě hádat, ty musíš být Ben. Ho, co chceš? Ho, spal jsem tady. Já myslím, že jsi tady uvězněný. Ne. Jako tak, můžeš být jen takhle. A teď si tady zase ty? To je ten chlap. No. Ben? Bene? Jo, že tu si zvěstil něco víc, co se tady děje. Jo, ty pohodové. A jdu si sakra ty. Jo, teď říká, že hledá svýho přítele, jo, to byla ta... Ale to je nějaký John. Ne, není, to jsou keci před Leonem, to je právě to. Aby právě jí helpnul. To tady připomíná i v tom, té grafice nějakého herce. Cože on má ze zarucují? No to jsem tady neviděl. Okay, I say we leave him in there. Does anyone know where they put the key to this cell? Jo, jestli někdo ví, kde jsou klíče od té cely. But I'm not about to leave this cell. Prej, ale nechal jsem tu celu opustit, jasně. Those zombies aren't the only things crawling around out there. Jo, jediný věci, co se tady dělou, jsou ty zombíci. Ha. Co to bylo? No vlastně, taky se ptám. Jak jsem říkal. Jo. Neupustím tu celu. Jo. Pojďte. Já nikam nejde. Co? Já tady můžu být živý a on mě jako co, to je nějaká krví. Do you even know how to get out of the city? There's a kennel in the back of the building. Jo, kanál vzadu budovy je prostě kanál, že se můžeme dostat takhle do města. No jo, kanál. To nás sem někam odtáhlo. Teda tu šeli v té knize, jestli si vzpomínáte. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se příště. Takže vyrážíme, nazdar.